Mně to připadne v pohodě. No. Tam ta Fabia? Proč Peťo, ne? a co ty myslíš? Já tomu nerozumím a nenatáčím video prostě tě. Co Marťo? Taky se vyjádří. Vaši, Že mě by stačilo. to půjde na YouTube. Jo? No bude to mít 500 000 sledováností. No. A mě na to vydělá těžký prach. Možná i víc, Peťo. Ale snad budou dělat rozhovor do Reflexu. Proč s váma? Jo, ohledně toho, co budeš dělat na brigádě a přes to? Třeba. Jak se nalíčíš dnes večer? Peťo, Já bych se spíš doholil. jak se dneska nameleš? Tam to byla lepší atmosféra taková. Na tom milým kempu. Na to chlastání. Však to byli skauti, ne? Mezi skouti. Nebo sokoly? Nerozumím tomu. Minule v kempu byl se skautama, Ale já ne? myslel v Třeboni. Já jsem se v Třeboni právě. Třeboni. Jak jsme byli. Jak tam Marťa Kurňa objednával 5. pivo už. Už to tam líje. Bylo by aj 6. kdyby měli to ještě otevřít. No. Marťo, budeš v záběru, usmívaj se. Teď se tam zasypla krásný.